Lendo, vy jste sem dneska přijeli vyhrát? samozřejmě, my jsme chtěli, i když víme, že to tady je vždycky těžký, je tady výborný publikum, je tady hukot, ale chtěli jsme vyhrát a být po dlouhodobé části první. Tím pádem, že jste vyhráli, tak na nás nebudete, kdybychom překonali soupeře v předkole playoff, tak tudíž to máte snazší a bude na vás někdo jiný. Jak by se zhodnotil dnešní utkání? Příbram nebyla moc kousavá. Tak Příbram byla kousavá v momentě, kdy dávala dobrý servis, tak v tom případě jsme to hůř zpracovávali a pak jsme měli těžší dohrávat na bodový balony. Ale to bylo jenom v určitých úsecích a my jsme vždycky se vrátili, díky Filipovi Křesťanovi a jeho servisu jsme se vždycky vrátili do hry, pak jsme výborně bránili a myslím si, že jsme měli i tu celkovou obranu lepší než Příbram. Takže Filipa Křesťana jsme si tady vychovali, aby nás dneska zaříznul. Ale tak to my se setkáváme často poměrně. Já myslím, že vypadá to, že už je to trošku váš úděl, že vychováte vždycky někoho, kdo vás potom zařízne, takže aspoň ale vidět, že ta výchova mladých tady hodně pokročila. Tak ne, asi ne, nadarmo jsme byli jako v loni vyhlášeni jako nejlepší mládežnický klub ČR, jako Českým volejbalovým svazem, tak to se Budějovicím asi nestává tak často jako nám. Já nevím, jak se vám to stalo často. No poprvé. Takže poprvé, já jsem to vyhrál, když jsem trénoval juniory, v době, kdy tam byl Michálek Juračka, tak jsem to vyhrál dvakrát tohle. To se to trénuje, to se hezky to, když tam máš takovýhle Juračky a Michálky. Dobře, koho typuješ na vítěze letošní Extraligy? Je strašně těžký typovat. Tam jsou 4, možná 5 mužstev s Ostravou, dneska už počítám taky, který by mohli, nebo který určitě budou hrát dobře a můžou překvapit. Tam jde o to, jak kdo naladí formu a kdo bude mít víc štěstí a samozřejmě odvahy a psychických sil. Ostrava je černý kůň. My jsme si s ní poradili relativně hladce, ale jsou to derbáci. Tak Ostrava překvapuje, dostala se do fazonu. A čím to je? Co si myslíš, čím to je? Prostě bouchli jim trošku saze po novém roce. To hráči no name? Ne, určitě ne. Tam jsou hráči, jako je Janku, který už potvrzuje dva roky potvrzuje nějakou svoji dobrou hráčskou formu. A Anton Menner je reprezentant Rakouska, taky to není žádný nazdárek. Prostě sešlo se jim to, riskujou servis, to je jejich základní věc, která se jim daří a mlátí do toho hlava nehlava a zatím jim to vychází. Jsou ve velké euforii a zatím jim to vychází. Dobře, tak ať se daří a díky, ahoj. Děkuju, já vám přeju, aby se vám dařilo v předkole samozřejmě taky. Díky, čau. Čau. Dámy a pánové, no a protože není moc času, abychom vás pozvali plakátama a cedulema na úterní utkání, tedy 12. března tady do haly Aquacentra od 18 hodin na předkolo playoff. S kým se utkáme, já v tu chvíli ještě nevím. Ale přijďte a pomožte nám, protože Přírodovská hala je pověstná svým faněním a potřebujeme a chceme postoupit do playoff a chceme zvítězit a chceme vám dělat radost. Takže 12.3. od 18 hodin tady v hale Aquacentra. Díky, ahoj a dobrý večer. Pane řediteli, řekněte nám něco o nízkoprahových zařízeních. Mm-hmm. Nízkoprahové zařízení patří do soustavy sociálních služeb v České republice a jsou určený zpravidla dětem a mladým lidem, kteří můžou vyrůstat v nějaké sociálně nevýhodné situaci a zjednodušeně řečeno nemají možná kde trávit bezpečně volný čas a potřebují občas s něčím poradit, něčím pomoct s domácími úkoly nebo s nějakým trápením, které mají. A do nízkoprahového zařízení mohou přijít a bezplatně tam pomoc i zábavu najít. Máte již statistiku nějakých konkrétních výsledků?
Jednoznačně my si statistiky zpracováváme i za naše zařízení a určitě existují statistiky ostatních zařízení, protože jich jsou stovky v celé České republice. Nás určitě těší průměrná návštěvnost, kolik klientů vlastně k nám chodí, zároveň jak často v takovém zařízení tráví. A co se týče bedny, ve které teď jsme, tak ta za posledních 9 let podpořila například 1550 dětí a mladých lidí, kterým nějakým způsobem vstoupila do života a snažila se jim pomoct. Tyto nízkoprahové zařízení navštěvují specifičtí klienti, anebo je to širší okruh? Je to širší okruh, jsou nízkoprahová zařízení, které jsou pro děti z ubytoven, které můžeme považovat za nejvíc sociálně ohrožené a vyloučené, ale zároveň do nízkoprahových zařízení chodí i děti v uvozovkách ze střední třídy, protože dneska se například kriminalita nebo nějaké ohrožení sociální nebo patologické jevy můžou dotýkat vlastně všech dětí ze všech skupin, vlastně i z těch nejvyšších pater, když to řeknu takto. Řekněme si něco o zaměstnancích nebo pracovnících nebo dobrovolných pracovníků. Pokud pracují v zařízení, jako je bedna, to znamená sociální služby, tak to musí být profesionálové, kteří jsou vzdělaní, mají velmi často vysoké školy nebo vyšší odborné školy, musí se každý rok dovzdělávat podle zákona a musí se bohužel smířit s tím, že jejich platové ohodnocení bude určitě pod celorepublikovým průměrem. Přesto, jak zde vidím, je několik dobrovolných pracovnic a je vidět u nich i určité nadšení. Myslím si, že určitě nejsou to dobrovolní pracovníci, jsou to prostě normální, legitimní zaměstnanci. Na tuto práci dlouho studovali a máte pravdu, já to nadšení v nich vidím taky a jsem za něj moc rád, protože to nejcennější, co je pracovník, který dlouho vydrží a vytváří si dlouhodobé vztahy s klienty a získává zkušenosti, které potom může předávat ostatním zaměstnancům. Jaká je budoucnost těchto zařízení v dnešní době, kdy je honba za biznesem? Myslím si, že ta budoucnost tu je, pokud bude poptávka ze strany státu, který musí tyto zařízení, tak jako ostatní sociální služby, dotovat, tak si myslím, že vždycky si nízkoprahové zařízení najde své klienty a ty klienti si najdou své nízkoprahové zařízení. To, s čím možná budeme do budoucna bojovat, je kyberprostor, do kterého se spoustu mladých lidí stěhuje v rámci svého volného času a tráví spoustu hodin na telefonech a v počítačovém prostředí. A to se blíží další fenomén, a to je virtuální realita, která možná změní mnohé z toho, co děláme my, ale i jiné obory. Já taky zastávám názor a propaguji, aby děti raději četly, než si hrály tablety a mobily a jinými zařízeními, ale je to takový mlácení prázdný slámy. No. Ale přesto vám děkuji za rozhovor. Já děkuji vám. V předešlém rozhovoru jsme si zhodnotili význam s panem ředitelem, jsme si zhodnotili význam nízkoprahových zařízení. Nyní se vrátíme zpátky konkrétně k Příbramské bedně, takže se zeptám, co dneska slavíme? Dneska slavíme 9. narozeniny NZDM Bedna. Slavíme to, že jsme se zapojili do sítě sociálních služeb a vlastně vydrželi jsme 9 let na poli sociálních služeb v Příbrami. Za podpory koho? Města, kraje? Za podpory mnoha donorů. Samozřejmě nás financuje Ministerstvo práce a sociálních věcí, Evropská unie, město Příbram, firemní dárci, anonymní dárci, potom různí podporovatelé z řad našich přátel a tak dále. Setkáváte se s kladnými nebo negativními projevy zde v okolí? Řekla bych, že je to tak půl na půl. Je řada lidí, kteří nám fandí, je řada lidí, kteří k naší službě přistupují spíš negativně. Já bych možná řekla, protože většinou říkáme to, co jsme, to, co s dětmi děláme, já bych možná dneska řekla to, co nejsme. Nejsme opravna dětí. Přesto už jsme to téma načali s vaším panem kolegou ředitelem. Zeptám se ještě jednou, jaký spektrum dětí sem chodí? Cílovou skupinu máme od 6 do 20 let. Chodí sem děti z různého prostředí. Převážná většina dětí, které nás navštěvují, jsou děti ze sociálně vyloučeného prostředí, žijící na ubytovnách nebo v azylovém domě, děti, které se často stěhují a tak dále. Pozorujete u nich nějaké negativní chování, nějaké patologické jevy?
Tak určitě, ta cílová skupina skutečně taková je. Já ale možná za sebe bych ráda řekla, že my většinou s nimi řešíme to, co se stane někde jinde než tady, protože u nás mají prostor se chovat vlastně tak, jak je žádoucí. Těmi patologickými jevy jsem měl, na mysli závislost na mobilech a na elektronických médiích. Tak řekla bych, že se potýkají s touhle věcí stejně jako všechny ostatní děti současné generace. Pozorujeme určitě nárůst toho, že děti tráví spoustu času v přítomnosti elektronických médií. Máte nějaké možnosti přitáhnout k četbě? To jste mě zaskočil. Jednotlivce určitě. Jestli doma ty nějaké knížky, my vám nějaký dáme. Máme spoustu knížek, knihovnička jede, knížky se půjčují, někdy kopírují, jo. Dobře, tak odlehčíme to tím. Řekněte nám teda něco z těch statistických údajů. V uplynulém roce byla průměrná návštěvnost ambulantní služby zhruba 25 dětí denně, terénní služby 11 dětí denně, samozřejmě ta návštěvnost je závislá hodně na počasí a na dalších faktorech. Jaké máte programy, když je hezké počasí? Určitě máme široké spektrum volnočasových aktivit, jak na klubu, tak v terénu. Máme řadu nadstavbových akcí. Možná bych zdůraznila, že v uplynulém roce jsme navázali poměrně úzkou spolupráci s domem pro seniory Maják, kam chodíme s terénními uživateli v mladším školním věku. Tahle cílová skupina se velice dobře právě propojuje s cílovou skupinou domova pro seniory Maják. Někteří naši spoluobyvatelé na takové zařízení koukají takzvaně přes prsty, vidí v tom ledacos. Co proto děláte, abyste procházeli čistým štítem? Určitě bych zmínila, že jsme letos v únoru prošli opakovaným auditem kvality od České asociace Streetwork, která vlastně zaštiťuje nízkoprahové služby v České republice, a tím, že jsme úspěšně prošli tímto auditem, tak jsme potvrdili kvalitu našich služeb. Co plánujete do budoucna? Do budoucna plánujeme určitě oslavu 10. narozenin ve velkém stylu. Co je vaším snem do budoucna? Tak určitě udržet službu v také formě, v jaké máme teď, 4x týdně klub, 3x týdně terén. A pokud bych mohla úplně fantazírovat, byly by zdroje financí takové, které by nám to umožnily, tak určitě uspořádat všechny nadstavbové aktivity, o které stojíme, různé výlety, aktivity s uživateli, které běžně nemůžeme realizovat právě pro nedostatek financí. Já vám děkuji za rozhovor. Já taky děkuji. Dobrý večer, pane řediteli, Městské muzeum Sedlčany pořádá výstavu. No tak výstavu, kterou my tady u nás máme v Sedlčanech, tak ta představuje tvorbu tady toho pána Ladislava Kolíčka. Je to výstava, kterou jsme nazvali Hrádky z drátky, která dost, jako vlastně ten název vystihuje to, čemu se ten dotyčný věnuje, vlastně hraje si z drátky. Ona ho ta tvorba, jak sám říkal, baví, a je to vlastně taková tvorba, která ho naplňuje, on tam vlastně vytváří různé předměty, různé dekorace. Je to vlastně to drátenství v tom duchu, v té renesance toho drátenství, toho řemesla v těch posledních, řekněme, 20-30 letech, kdy k tomu dochází, kdy se vlastně už ta tvorba spíš obrací na tu esteticitu, spíš řekněme na takovou tu dekorativnost, nežli aby se věnovala tomu, co dříve to drátenství dříve se věnovalo vlastně opravám těch předmětů, respektive prodloužení jejich životnosti, případně vlastně i zabránění, zamezení, poškozování různých nádob a tak dále. Kde se můžeme setkat s tvorbou Ladislava Lokajíčka? Tak Ladislav Lokajíček, on pochází z těch západočeského kraje, on je rodákem z Plané na Tachovsku, a vlastně takže jeho tvorba je hlavně patří do toho západočeského kraje, ale má výstavy vlastně po celé republice, on jich měl minimálně už 10, věnuje se tomu téměř 20 let, tomu svému řemeslu, a měl výstavy, teď si přesně nevybavuju, kde byla ta poslední výstava, ale myslím, že jsme se dívali, že to bylo i na nějakých hradech a zámcích a
muzeích. Čili je to člověk, který prostě je schopen tyhle ty své předměty přivést vlastně v rámci České republiky kamkoliv. Dají se tyto předměty koupit a kde? No tak já si myslím, že on prodává na různých těch trzích, ale to, co je tady vystaveno, tak to náleží k takové té tvorbě, která je jakoby věčná v uvozovkách, ve smyslu, že on to ten autor vytvořil a má to pro svou potěchu a má to pro to vystavování, není to prodejné, ale jak jsem tak pochopil, tak má i předměty, které samozřejmě komerčně nějakým způsobem zužitkovává. Naše televize navštěvuje muzeum Sedlčanské nebo i Sedlčany celkem pravidelně. Co můžou vidět v příštích dnech, týdnech a měsících naši diváci? No tak po této výstavě Drátenické by měla následovat výstava fotografií, abychom zase se dostali někam úplně jinam. Budou to fotografie pana Jana Lišky a ten vlastně se věnuje tématu větrných mlýnů. Čili on začal fotografovat a shodou okolností první vlastně jeho fotodokumentace náleží našemu větrnému mlýnu nebo větrnému mlýnu tady nedaleko u Selčan u Příčov. Je to ten starý dobrý náš větrák, kterého některé jaksi pramené materiály jeho původ dokládají až do doby Jakuba Krčína, ale on je asi o 150 let mladší. Nicméně, on začal fotografovat, tento větrný mlýn ho velice zaujal a proto to zmiňuji a pak si řekl, že těch větrných mlýnů musí být mnoho po Čechách a na Moravě. A začal fotit v Čechách větrné mlýny a postupoval a zdokumentoval, tak jsem tak pochopil údajně, snad veškeré větrné mlýny v Čechách a na Moravě. Má krásnou kolekci barevných fotografií a ty barevné fotografie, na ty bych rád veřejnost pozval po této výstavě, to znamená začátkem měsíce května. Pak další výstavu, tu jsme jaksi věnovali sedlčanským modelářům. To je spolek, který vlastně tady se Sedlčanech funguje dlouhá léta. A jak se doba vlastně vyvíjí, tak samozřejmě ty modely, které byly dřív statické nebo měly nějaký takový drobný pohon, tak dnes jsou již na dálková ovládání. Takže to jsou ti modeláři, kteří mají už nějaké v uvozovkách ty drony a takové ty různé speciality, ty letadýlka, která se dají dálkově ovládat na louce. Takže vlastně tato výstava potom by zde měla fungovat vlastně celé léto, to znamená od poloviny června do poloviny září. Ještě takovou jednou další, vlastně dneska už můžeme mít tradiční akcí, je Sedlčanská muzejní noc. My ji pořádáme ob rok, takže tento rok vlastně připadá asi na už sedmý ročník té muzejní noci a v tomto roce to bude v poslední pátek měsíci květnu, takže zvu veřejnost do Sedlčan na Sedlčanskou muzejní noc. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji. Děkuji vám, že jste přijeli a že nám zachováváte přízeň. Díky moc. Součástí Drátenické výstavy jsou i sochy dřevěné pana Václava Křížka. Pane Křížku, jak jste se dostal k vyřezávání? Tak já jsem samouk a v podstatě návštěvama na křivořezání, na křivoklátě a takový tý tužbě, nebo jak bych to nazval, naučit se to, takže tam jsem jako začal a pak jsem začal sám doma s malýma věcma, jako motorovou pilou. A dneska už mě to dotáhlo až k dlátkům, takže jsem u příbramských betlémářů v klubu nebo ve spolku a řezávám vlastně i dlátkama, možná už radši než tou motorovou pilou. Z jakého dřeva? Tak dlátkama se vyřezává samozřejmě nejvíc z lípy, z olše, z těch měkkých dřev. Taky záleží na tom, kam ta soška nebo ta daná věc jde, jestli jde ven, tak samozřejmě je to lepší z tvrdého dřeva, protože to je daleko trvanlivější než ta lípa, která se používá vloženě do interiéru. A budete mít nějakou svoji vlastní výstavu? Už jsem měl výstavu tady v Sedlčanech v kulturním domě společně s místním malířem panem Sousou. Takže to bylo taková moje jedna z větších výstav. Jinak samozřejmě vystavuju věci společně s kamarádama, kteří se dřevořezbou zabývají, tak též. Hodně spolupracuju s lidma z Jizerských hor a z Krkonoš. A kde tady na Příbramsku by lidé mohli vidět vaši tvorbu? Tak samozřejmě, že u mě doma v Křepenicích mám nějaké výrobky, ale většinou vyrábím věci na zakázku a té práce je poměrně hodně, takže nemám čas vyrábět do zásoby, takže ty výstavy moc spíš takhle jenom maličké věci, třeba tady v Sedlčanech muzeu. Děkuji za rozhovor. Není zač. Pane trenére, dnes hrajou junioři Příbram s Baráž s Pískem. Co to pro nás znamená?
Je to nadstavba po základní části, kterou jsme vyhráli. A teďka vlastně 8 nejlepších týmů, myslím si, že z dvou skupin, hraje proti sobě o jedno postupové místo, ještě o postup do extraligy. Tam hrajou potom ještě mezi sebou, mezi skupinama, takže vítězové. No. Takže to už se nás asi bohužel netýká. Teď jsem se na to chtěl zeptat, jak hodnotíte naše mužstvo? Co se týče hry a nějakých výkonů, tak si myslím, když to vemu po celou sezónu, tak jsem spokojený. Výsledky úplně, bych řekl, neodpovídají. Hodně zápasů jsme prohráli o gol. Hra byla vyrovnaná, ale prostě máme problémy, hodně velký problémy s plňováním šancí. Máme opravdu za golových hráče, který opravdu dá branku. Ostatní jsou takový dříči spíš, takže makají pro tým, ale prostě hraje se to na góly a ty nám většinou vždycky chybí. Já tam stojím mezi diváky a jsou strašně nespokojený s výkonem rozhodčích. No, já se, trenéři by se k tomu neměli moc vyjadřovat. Já jsem taky nespokojený, protože dneska přijeli nějaký dva malí kluci na čáru. Myslím, že by se to měli učit možná někde v žákovských kategoriích a ne u juniorů, kde už prostě se hraje do těla. Když to špatně posoudí, tak je to pak vyhrocený, že jo, může tam dojít i ke zraněním. Je to hodně nešťastný a hlavně hlavní rozhodčí. Tomu moc nepomáhá těma výrokama, takže dneska špatný není to jediný zápas, no. Ale prostě nám nezbývá, než to prostě překousnout a jít si za tím vítězstvím a nekoukat na to, jestli nám někdo škodí nebo ne. Dneska máte z mýho pohledu docela těžkého soupeře, mně se zdají ty kucí trošku i větší a starší a trošku mohutnější. Asi to tak může být? No, starší být nemůžou. Jsou tam dvě výjimky, 99, to znamená 20 let hráči, jinak dohrajou kluci 2002 až 99, takže je tam nějaký 3-4 roky rozdíl, což je dost, proto to potom vypadá tak, že někteří jsou silnější, někteří jsou opravdu slabší, protože ten věkový rozdíl je veliký, ale starší hráče tam určitě nemají, ale první písek je první, takže tu kvalitu mají určitě a my s nimi hrajeme dneska čtvrtý zápas. Dvakrát jsme prohráli vodu, jednou prostě to bylo úplně šílené, jsme hráli 8 minut ve třech poslední. To se prostě vyhrát ani nedalo, ale dneska tyjo, už by to chtělo prostě porazit a ukázat, že prostě my můžeme porazit i prvního a prostě, že opravdu tam jsme náhodou a že nějakou tu kvalitu máme. Ještě jednou myslíte tu uplynulou sezonu a kdy začne nová sezona? Jsme momentálně na 7. místě, kde vlastně jsme hráli v Kolíně minulý kolo a prohrálo se, takže tím se dostal Kolín před nás. A chceme určitě teda si myslím, že máme navíc, ale chtěli bychom aspoň teda uhrát to 6. místo, no s tím Kolínem ještě se o to poprát a vlastně z těch 8 týmů skončit aspoň 6. když už je to. Nyní začne doba přípravy na další sezonu, máte vyhlídnutý nějaké nové hráče? No, to je ještě brzy. Jo. Samozřejmě příští rok ta struktura soutěží by měla zůstat, takže ročníkově by to mělo zůstat, takže ten kádr bude hodně podobný. Jo, vlastně dneska ani nejsme úplně kompletní a když by se podařilo, vlastně máme tady nějaký kuky na hostování, když by se podařilo je udržet, tak si myslím, že ten tým bude hodně podobný a mohl by být i silný, prostě jako letos, byl rok starší, samozřejmě soupeři, ale jako nějakou tu kvalitu máme a prostě když ty kluci budou na sobě pracovat a uvidí nějakou motivaci před sebou, tak věřím tomu, že prostě se znova může hrát o ty nejvyšší příčky a můžeme dopadnout prostě líp v té nastavbě než letos. Ne. Ještě k té mé otázce, jak se budete připravovat na příští sezonu? To znamená, budete mít nějaký letní tábor, nebo jak to probíhá taková příprava? No, sezona vlastně končí, teďka máme ještě dva zápasy dokonce, dnešním tři a Liben je volno a od května začíná suchá příprava, tam se trénuje pětkrát v týdně, všechno víkend mají kusy volné a
nějaké soustředění potom o prázdninách a vlastně v červenci, koncem července se jde na led nebo začátkem srpna se jde na led a tam už začínáme na suchu a na ledu a potom dvoufázově a tím způsobem. Tam už vlastně v září zase začíná nová soutěž, takže prostě teďka měsíc volno, dva měsíce suchá příprava, loni byla hodně tvrdá pro ně, mákli to, odmakali to, letos, jestli fakt se chceme nějakým způsobem posunout, tak to musí být znova tímhle způsobem nastavený. Tvrdě makat a potom v tom červenec, začátek srpna na léta začínáme novou sezónu. Děkuji. Není za děku, tak. Masopust patří neodmyslitelně k předvelikonočnímu období a právě masopustní úterý slavili v Bohutíně 5. března. Pojďte se s námi podívat, jak takový masopust v obci Bohutín probíhá. Ale masopustní veselí se přemístilo i do města Příbrami, a to už od brzkých ranních hodin. V našem městě Bohutínské Maškary podpořili nejen děti ze základní školy Jiráskovy sady, ale i děti z mateřské školy Kličkova Vila. Muzikanti se nezapomněli zastavit ani v železářství, kam chodí každý rok, a na příbramské radnici. Letošní masopust byl už 93. a vlastně každý masopust je originál, takže kdo přijde, uvidí vlastně premiéru každé scénky. Jak ten den vůbec od rána probíhal? No od rána je to náročný, protože už 6 hodin musíme stávat, nebo v 5 hodin musíme stávat, v 6 hodin odjíždíme, po snídani projdeme Příbramskou Pražskou ulicí, zastavíme se na městském úřadě a potom pokračujeme do vesnice, kde barák od baráku vlastně obšťastníme naše občany. No, odpoledne vždycky od 3:30 odcházíme od fotbalového hřiště v Bohutíně, dojdeme k hasičské zbrojnici a tady provládíme naše scénky, které jsme si poctivě nacvičili. Bylo jaký letošní téma masopustu bohutínského? Bylo téma mrazík. Samozřejmě první scénka od našich kolegů, aby jsme dodrželi tradici, tak jsme udělali scénku s tematikou horníků, to byl den horníka. A celý potom druhá část, včetně dětí ze školy, už se odvíjelo od téma mrazík. Jak dlouho nacvičujete takovou scénku? Dneska to bylo hodně dlouhý. A muž odchází tu scénku nacvičujeme hodně dlouho. Nezlobte se, tady náš mrazík na mě dělá blbosti, tak já jsem se trošičku zasmál, budu na něj žalovat. Jinak scénku nacvičujeme, já bych říct, že ani nenacvičujeme. Teda měli jsme dvě secvičení, ale tam jsme spíš jako si popovídali a každý dostal úkol naučit se nějaký ty slova, kterých jsem stejně potom zapomněl. No ale to patří ke každému představení, že jo? To je právě ono, když herci zapomenou text. No, já ho vlastně uměl a já jsem to dělal, že ho neumím, aby byla nějaká psina. Já bych taky k těm scénkám chtěl hlavně poděkovat naší takový duši, kde je Pavel Urválek a Radka Urválkovc, který vymýšlí vlastně ty texty a scény, který vlastně, jak jste viděli, všechny tady ty pomůcky, které máme, tak oni všechno vyrábějí ve svým volným čase a zdarma, takže jim patří opravdu velký dík, teda to bych chtěl doplnit. Tak jako každoročně jsme velmi, velmi spokojení. Velký poděkování patří všem, nejen hlavním organizátorům, kde to jsou desítky, stovky hodin příprav, ale měli jsme možnost dneska vidět tady u nás zhruba 150 masek a takový 350 diváků odhadu, takže velký poděkování všem. Škoda jen, že nám malinko nepřálo počasí, protože to bylo perfektně připravené.
tak úplně na začátku vlastně jsme měli všichni zpestření, bylo to takový překvapení, o kterém nikdo nevěděl, přijela větší cikánská rodina, 300 příslušníků z Ameriky a cikánský baron před zahájením požádal, jestli bychom je zde mohli dočasně ubytovat, takže protože v Boutíně se máme všichni dobře, takže i těch 300 cikánských turistů z Ameriky jsme dočasně ubytovali, takže uvidíme, jak se jim zde bude líbit. Ještě bychom pozvali vlastně na sobotu o 10 hodin do Hornického muzea a potom do Chlumce v sobotu, aby ty, co nepřišli dneska sem k nám, tak mají možnost vidět ještě boutínské maškary v sobotu v Příbramě. Já bych vás ráda v rámci doplňkových programů u nás v Hornickém muzeu Příbram pozvala na komentované prohlídky archeologické výstavy, která se otvírá příští týden v úterý 5. března v Cáchovně dolu Vojtěch. Výstava pojednává o kamnových kachlích, které se během let během výzkumu shromáždily v depozitáři u nás v muzeu. Tam budete moct vidět kolekci kachlů a jejich výběr vám teď prezentujeme. Komentované prohlídky budou probíhat dva dny o jarních prázdninách, a to v úterý 12. a ve čtvrtek 14. a to v době od 10.00, od 11.00 a potom po obědě od 13.00 a od 14.00. Takže vás ráda uvidím, pokud se budete chtít dozvědět něco víc o kamnech kachlových obecně i o samotných kachlích, tak vás ráda uvidím na komentované prohlídce. Já bych ráda pozvala návštěvníky do Hornického muzea během jarních prázdnin. Máme otevřeno od úterý do pátku od 9 hodin do 16 hodin, s tím, že poslední prohlídka začíná ve 3 hodiny odpoledne a návštěvníci se můžou tradičně podívat samozřejmě do podzemí, mohou se projet s hornickým vláčkem a můžou se podívat do expozic mapující historii Příbramska a příbramského hornictví. To ale není vše, co mohou děti o jarních prázdninách v Hornickém muzeu zažít. Kromě tradičních prohlídek muzeum připravilo ještě doplňkový program. Během jarních prázdnin bude možné na dole Ševčín si celé rodiny zaluštit kvíz, takový historický. Budou si moci děti v Hornickém muzeu také něco vyrobit? V úterý od 11 hodin bude na dole Anna v prostorách našeho vzdělávacího centra, tak bude možné si s naší etnografkou vyrobit středověkou tkanici. Tenhle program doporučujeme pro děti starší, spíš od 10 let. A další věc, na kterou bych ráda pozvala návštěvníky, jsou komentované prohlídky archeologické výstavy, která začíná už příští týden. A co je to za sochu ženy, která stojí vedle Pavly Trantinové? Pokud návštěvníci zavítají do našeho vzdělávacího centra, v kterém teď stojíme, mohou se seznámit tady s naší kamarádkou z doby halštatské, ženy z doby halštatské, která jim tady bude zpříjemňovat pobyt. Zopakujme tedy otevírací dobu Hornického muzea o jarňákách v Příbrami. Tak ještě jednou připomínám, že muzeum je otevřené během příbramských jarních prázdnin od úterý 12. března do pátku 15. března, vždy od 9 hodin od rána do 16 hodin odpoledne, s tím, že poslední prohlídka muzea je od 15 hodin. Takže přijďte do muzea. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.autoberger.cz.
a socom.cz. Když si celá rodina může užít super rychlý internet od UPC po celé domácnosti, tak tomu se říká Happy Home. 500 megový internet, včetně televize, čeká i na vás. Nyní za zvýhodněnou cenu. UPC. Užijte si každý moment. V současné době probíhají slevy pánského a dámského sortimentu v prodejně Fashion Time Street, kterou najdete v horní části Pražské ulice v Příbrami. Tento obchod nabízí veškeré zboží se slevou 50%. Namátkou svetry za 390 korun, džíny za 490, nebo pánské a dámské bundy od 890 korun. Jsou zde i různé doplňky, boty, brýle, pásky, vše také levnější o polovinu. Dámské šaty tady pořídíte kolem tisícovky. V nabídce Fashion Time Streetu nechybí ani italské sportovní oblečení pro mladé nebo pánská značka Yakuza Premium. Naleznete tady i outletové zboží od pánských košil, bot až po společenské šaty nebo dámské kabátky. Nezapomeňte tedy a přijďte se podívat do prodejny Fashion Time Street, která sídlí v horní části Pražské ulice v Příbrami. 50% slevy čekají na všechny. Zákazníkům se bude věnovat ochotný personál.